Poznáte ho, to je Van Damme. No zpívej. A zpívej nahlas. Dělej. Oh, OK, oh. Ego Robert Buriasi, Tomatiko, Ego Spaticou, Sondras, tu teraz je to na nás sedí spolu s každým kolu. Potom pozývám na kofolu, toto je milované o topě, to pohodě, to věj a pesa na mě, pracuj blízko, bežak, minule, pesťák, isko, po mikiny, Cigán zpívá za 5 korun. Potom mi to pošli na to. Pátí kuka, žijeme len raz, ale tu a práve teraz som to všechno papovať. Nechceme začala zarobila stresa, nevím, čo to bolo včera. Dneska je tu další deň, ova som opáky ku, prelad a chceme len raz. Ale tu a práve teraz som to všechno papovať, než mi zdá. Ale jedna, že jo? Čo to bolo včera, dneska je tu další deň. Ova solo máky tu, relax. Kamil. Povedz moč, kričí Kamil. Krič Kamil. Kamil! Musíš povedať krič Kamil. Co? Musíš povedať krič Kamil. Krič Kamil, řekni. Co? Kolik je 1 + 1? 2. A 100 + 100? 600. 600, že jo? Dělej a zpívej. A kolik máš doma ponožek? Nevím. A trenek? Nevím. Žádný, že jo? Iba jedný. Počkej, už zpívej a nahlas. Práve teraz som to všetko tapovať všechny z nás, tak sa nemať, ale zanubí nás tresta. Čo to bolo včera? Hej, a teď zpívej cigánský písničky. Co? Cigánský písničky. Tam nejsou. Nějakou zaspívej. Nějakou zaspívej, dělej. Nějakou cigánskou. A já nevím žádnou. Dělej. Žigulik zaspívej. To dělej. Žigulik. Jo. Dělej. Jedem. Dělej ale, černej zube. Mirku. Já to neumím. Mirku, otvoř se. Tak já ti budu pomáhat. Ne, kdo to zpívá u nich? Hej, Mirku. Zaspív nějakou srandovní písničku. Tak dělej. Já to neumím. Tak aby si Počkejte chvilku. Dobrý ho. Ty a dobrý ho. Pojď, já to mám. Mizima. Můžem? Žigulik, řekni more takový, na těch jenom manšet, žigulik vůbec, žigulik, lítá more jako myk, opravím si ho sám a budu jednicem a tam. A tancujte! Tancuj, Mirku! Mirku, tancuj. Mire, tancuj, on tě zbije. Mirku. To je hustý. Zastovky lítají, padají. Ty zpívaj sám, dělej, ty jsi populární. Ty jsi Dušan Goga. Vlastovky lítají, padají. Dělej, zpívej, Mirku. Goga, mysli. To nevím. To je pozitivní. Goga, mysli. Počkej. 9. Počkej, 9. Ne, ale teď tam. Já to nevkápu. A to je jedno, tak zpívej. Já to umím jenom s tím. A teraz si budeme dávat Ale příklady. ještě tam pust písničku. 2x2. 6x6. 38. 38. 9. A teraz 200 + 200 a nenatěm. Co? 200 + 200. 400, 100. Dobré, však ty víš. A kolik je Zidane plus Zidane? Motorku. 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 A teraz Luka Fakáčov. A kdo je tu Rytmus? Lišo. Vidíš to. A ty jsi Rosaldo. A kdo je Van Damme? Rosalda. A kdo je Van Damme? Kdo je Van Damme? A čítaj tu. Tu čítaj. Na to čítaj tu. Nebo na to. Však ty víš. A kdo je Van Damme? Aleš. A kdo je Rosaldo? Lukáš. A kdo je Potan? Paťo. A kdo je kurva?
A kdo je Gypsy Boys? Tak počkaj, dej mu sluchátko. A teraz jde zase zpívat. Alo! Hej, ale vy ho vydíráte, já to nemám ráda. Dělej, zpívej. Počkej, tam to nevím. Hej, kolik je Kačeno? Kačeno, kolik je? Ego, Robert, Buria, Symptomatico, Ego, Spačíko. Teraz tu se uvlekl na následní spolu, Lukášní kolu. Holo pozývám na koforu, je to milované o tobě, o pohodě, jak jsme se navňali. Pracuj blízko, bež jak minule, prsták isko, poume mikiny, prostě mi sáka, já už jim mekiny, nebo nás čaká. Meděný železo, že jo? Tak no to žijeme len raz, ale tu a právě teraz. Ale tu stačí, já mu budu dávat takový stěry. Ty z nás, tak Žádnej stačí. Hej, a máš rád měděný železo? Aj, A už si ho ukradl, že jo? aj, Tatovi? aj. Aj. A kolik jsi dostal? 400 korun. A co jsi skoupil? Kondomy, že jo? Jo. A použil jsi ho? Ne. Na Kačenu, že? Aj. A co to je? A dívejte, bílo, Černo. černo. A Ukáž topánky, ukáž topánky. Ukáž topánky, dělej. Sami černo. Ale že, to jsou Jordánky, že? Hej, a dáme to na YouTube. Aj. A kolik dostaneš milionů? Ani jeden. Ani jeden. Ale chceš, že jo? Aj. Tak je popres do telefonu, no. Řekni, prosím, dajte mi zhlédnutí toto. A dejte mi odběratelů. A hodně odběratelů. Pověz to, ty pusar. Řekni, prosím, sledujte mě a dávajte mi lajky. Vidinko robíš Prosím, sledujte mě a dávajte mi lajky. Jinak Jinak vás rozsekám jak psi. vás rozsekám jak psi. A dáš, řekni, 1, 2 facky a budete sbírat všechny klacky. 1, 2 tlacky a bude... To si zabil Gargi. A ty vás. A teď pojď tancovat cigánsky, pojď. Já to neumím. Čapaš. Tak to. Vidinko, čapaš. A teď tohle. A ještě hodně odběratelů mi dávajte. A hodně odběratelů mi dávajte. Jinak vás rozsekám, jak vám dám. Jinak vám rozsekám, jak vám dám. A kdo je tady Van Damme? Aleš. A čo tu je? Jebem na to. Jebem na to mody. Vidinko robí smyky. A děláš, ukradneš tatovi zítra auto. Aj. A kolik pojedeme? Nevím. Pojedete 200, ale na taháču bude 20, že jo? Aj. Hej, a ukacecky. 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 Jaký jsi vymakaný uka? Ty pičo, to je rakeťák. Může být hodný. Ty vole. Tak ty víš, posiluješ. Ne. A ty jsi zvedal činku. Ale ty jsi pekný, víš o tom. Všechny holky tě chcou. A ukáž zuby. Ukáž zuby. Galga má 2. Ukáž zuby po ráně. Gargamel, ty víš robit zuby? Čau tě. Čau tě a dávejte mu odběry a všecko.